Připravte se na trhání rekordu, jedna z nejnovějších tramových zastávek Dubečská. Je součástí tramové tratě průběžná až nádraží Hostivař, která v posledních letech proběhla dvěma rekonstrukcemi a ta zastávka se tu mezi tím nějak objevila. Do provozu se dostala po druhé rekonstrukci v září 2014. A ačkoliv je to asi náhoda, stejnojmenná zastávka tu stála i před 80 lety. Nástupiště jsou přesně naproti sobě, na konci nové zelené a pak nezelené tramové tratě, která vede od vedlejší zastávky Radošovická. Místa je tu dost, a tak jsou nástupiště široká a v celé šíři oddělená zábradlím od méně využívané silnice. Obě mají označník, který má ku podivu v sobě zabudovaný i koš. Uprostřed zastávky je pak možno si všimnout zvláštního přechodu z koleje se žlábkem na kolej bez žlábku. To nemá žádný praktický význam, tak snad bude mít význam alespoň autobusová zastávka označená dopravní značkou. Kde je ta zastávka, to vám neřeknu. Ale když pokračujeme dál tímto směrem, narazíme na křižovatku s ulicí Dubečská. Dál tudy potom tramvaj jede na nádraží Strašnice a 22 potom přes Kohidora IB Pavlovu na Pražský hrad a Bílou horu, 26 přes Strašnickou a hlavní nádraží na Hradčanskou a Divokou Šárku. Noční linka 57 kopíruje 22 a 59 také a pak se stáčí na Řepy. Druhým směrem pak jezdí samozřejmě všechny na Zahradní město a nádraží Hostivař. Ale když tudy půjdeme jenom kousíček pěšky, objevíme poslední rekord. Vážení diváci, vedlejší zastávka na 50. je od konce Dubečské vzdálená jenom asi 110 metrů. Každopádně působí zastávka hezky, asi protože je nová, má unikátní přechod koleje, což dává za pocit 75%. Je využívaná málo a tady se to na novotu zastávky svádět nedá, ale zase předpokládáme, že se vedlejší zastávka na 50. brzo zruší a přesune pod novou vlakovou zastávku pod most. Jediné, co technicky chybí, je střížka a i to se dá dodělat. 76%.